Tak jako prvního mám u mikrofonu Adama Gogu. Tak Adame, po dlouhé době vítězství v lize na domácí palubovce, tak jak hodnotí zápas? Tak dnešní zápas bych zhodnotil jedním slovem, a to konečně, protože měli jsme velmi dlouhou šňůru bez výhry a měli jsme velmi dlouhou šňůru špatných výkonů po sobě. Nebyly to prohry, které by byly nějak vyrovnané, nebo že jsme v nich hráli důstojnou partii, výjima pár z nich. A tak jsme hrozně rádi, že se nám to konečně dneska podařilo protrhnout. Po dlouhé době jsme trefili dostatek střel. Náš útok nebyl statický. A taky se nám po tři čtvrtiny nebo po tři a půl čtvrtiny dařilo hrát solidní obranu, z čehož jsme mohli těžit i v rychlejším a v otevřenějším útoku. Takže jako spojené nádoby dneska prostě zlepšená obrana a díky tomu se nám podařilo vyhrát. Takže konečně jsme to protrhli a teďka budeme muset navázat a urvat další vítězství, protože my se určitě chceme vyhnout baráži a chceme vyhrát od teď každý zápas. Ale na to se nesoustředíme, soustředíme se určitě už jenom na další zápas a na ten nejbližší. Tak zápas za domácí bude hodnotit také domácí trenér Richard Kuča, tak jak hodnotíte zápas? Co by som pogratuloval svojim hráčom víťazstvu k predvedenej hre. Väčšinu času sme boli aj vo vedení a väčšinu času sme kontrolovali. Som veľmi rád, že aj ten začiatok druhého polčasu bol neštandardný tomu, čo bolo posledné zápasy. Takže som rád, že sme udržali výkonnosť aj počas tej tretej štvrtiny a mohli sme dať šancu aj viacerým hráčom. Takže pre nás je to určite víťazstvo, ktoré sme potrebovali. Nebolo to jednoduché z hľadiska k tým predchádzajúcim nejakým okolnostiam. Som za to rád, ale chcel by som dôrazniť, že je to víťazstvo jedno, na ktoré treba nadviazať minimálne dobrou hrou a ďalej. Takže teším sa z toho, ale budeme zase od pondelka, alebo teda od zajtra sa pripravovať už na ďalší zápas, ktorý nás čaká. Tak poprosím i hostujícího trenéra Pavla Beneše o zhodnocení zápasu. V prvé řadě gratuluji domácím i trenérovi k vítězství. Hradec si vítězství zasloužil naprosto, nás přehrál od začátku už od první čtvrtiny. Přístup některých našich hráčů je naprosto tragický, takhle nemůžou hrát ani první ligu. Jestli se uspokojili tím, že máme nějaký náskok před koncem ligy, tak to vůbec, jako to prostě se absolutně změní, protože takhle hrát nemůžeme. Někteří hráči opravdu, pokud hrají tímhle způsobem, nemají ani na první ligu a to je největší problém. Já gratuluju domácím, opravdu dneska byli lepším týmem, zasloužili si vyhrát, ale se jim daří dál, my se musíme změnit trošku přístup. Tak za hostí tady mám také Radka Pumprlu, tak jak hodnotí zápas dneska, to asi nebylo úplně to pravé ořechové pro vás? Určitě ne, budu krátkej, protože dostat, nevím, 105, 107 bodů, ani nevím, kolik to skončilo, prostě dostat přes 100 bodů od posledního týmu, to není cesta, jak chceme hrát, jak chceme vyhrávat zápasy. Když se neodrazíme od obrany, nejde nám to v útoku, jsme potom takový nějaký sklíčení a takhle to nejde. Takže v příští zápas musíme začít od obrany a dostat se zpátky do té pohody, v které jsme hráli předtím.